Ahoj, tady Ariel a vítám vás u dalšího videa. Tohle je pouze informačka. Chci vám pouze říct, že aktuálky ve středu nevýjdou, protože budu mít velký vítání po doktorech a tak. Takže aktuálky budu natáčet až ve čtvrtek a pokusím se je i ve čtvrtek vydat. Ale pravděpodobně se možná pokusím sestříhat, takže možná video z aktolek až uvidím, možná ve čtvrtek, pokud se mi to povede. A pokud ne, a pokud se na střih vyseru, tak takhle. Pokud se na střih nevyseru, tak by aktolky vyšly až třeba v pátek. Ale pokud se na střih nevyseru, tak aktolky vyjdou ve čtvrtek. No, tohle bude všechno pro tohle informační video. Mějte se hezky, dobrou noc a zatím čus.